Jmenuji se Vladislav Láš a jsem součástí týmu výzkumného programu číslo 3 výzkumného centra ENTIS. Je to už skoro 20 let, kdy se věnujeme mechanice alternativních materiálů k oceli nebo k litině a centrem našeho zájmu jsou kompozitní materiály. Tyto materiály mají oproti klasickým materiálům celou řadu výhod. Za největší asi lze považovat to, že mají vysoký podíl pevnosti či tuhosti vůči hmotnosti. Tyto materiály se používají zejména pro takzvané lightweight konstrukce, které se využívají v dopravní technice. Co se týče odborné orientace, tak zde máme lidi jak teoreticky, tak aplikačně zaměřené. Tento tým, kromě toho, že publikuje v prestižních časopisech, dokáže také výsledky své práce realizovat v praxi. V současné době se věnujeme tvorbě materiálových modelů složitých heterogenních struktur. Pomocí těchto matematických modelů jsme schopni simulovat chování materiálu při různých druzích zatížení, ať je to zatížení statické, dynamické či teplotní. Dokážeme predikovat porušení či poškození materiálu, což je důležité při návrhu bezpečných konstrukcí. Doba železná už trvá hrozně dlouho. Je pravda, že na začátku své profesní kariéry jsem se věnoval lomové mechanice oceli, ale ty kompozitní materiály byly pro mě obrovskou výzvou. A já jsem nesmírně rád, že se nám podařilo vytvořit tým pracovníků, schopných pracovníků, a věřím, že výsledky, které získáme, budou využitelné.